Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek. Na svobodném vysílači CS posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, protože odbyla 7. hodina, jsme tu právě my na svobodném vysílači, jako každé pondělí, středu a pátek od 19. hodin. Dnes si budeme vyprávět o cestě na Krym na východě Ukrajiny, kde se konal čtvrtý ročník Jalského mezinárodního ekonomického fóra, které absolvoval Adam Bartoš, předseda Národní demokracie. Adam, ahoj. Já zdravím posluchače svobodného vysílače, hezký podvečer. Na tomto ekonomickém fóru se sešlo více než 3000 lidí z celkového počtu 71 zemí. Předpokládám, že Adame, jednalo se o tvou první cestu do této oblasti na východě Ukrajiny do Jalty. Jak k tomu vůbec došlo, že jsi se rozhodl vypravit se právě na tuto ekonomické fórum? Tak já se přiznám, že jsem obdržel mailem pozvání od správců fondu, který spravuje tady toto ekonomické fórum. Jeho čtvrtý ročník se právě konal. A obdržel jsem také pozvání ještě na jednu konferenci, která probíhala paralelně s tím, takže v podstatě šlo o takové dvě pozvání, která nešla ignorovat z důvodu, které popíšu později. A musím říct, že v tom také trochu má prsty náš přítel Aleksandr Viktorovič Gegalči, kterého možná posluchači svobodného vysílače také znají, takže on organizuje takovéto cesty a pomohl nám s tou organizací, protože pro mě by to bylo složité. Ono i takhle to bylo složité, třeba získat vízum do Ruské federace, jsem zjistil, že není vůbec taková legrace, takže já jsem rád, že mi s tím pomohl. To se chtěl zeptat, Adame, že tě předušuju, no. Jak vůbec složité je právě získat povolení letět právě na Krym? Jsou s tím spojené mnohé peripetie z úřady povolení, nebo to byla jednodušší rutina, procedura? Jakým způsobem si to vůbec musel zařizovat? Tak ta složitost nespočívala v tom, že by to byla cesta na Krym, jak si někdo může myslet, že jak z médií českých jakoby může někdo nabít dojmu, že Krym je okupované území a proto tam no. Je složité se dostat, ne? Člověk vlastně cestuje do Ruské federace, nemůže teda cestovat přímo, musíte jít přes Moskvu, ale složité to bylo třeba v tom, a to je možná normální věc pro toho, kdo cestuje běžně, já zase tak často necestuju do zahraničí nebo do Ruska, takže v podstatě nestačilo k tomu vízu ani to, že jsem předložil na tom úřadě to pozvání od hlavy Krymské republiky, protože jsem zjistil, že tam musí být nějaké speciální razítko a speciální čísla vypsaná, takže ta paní, která to vyřizovala, tak se mě omluvala, že není možné udělit takovéto vízum, které se týká jakoby nějakých politických shromáždění nebo něco takového, ale chtěl jsem využít prostě obyčejné vízum turistické, takže v tomto to bylo trošku komplikovanější, protože jsem si myslel, že když má člověk takovéto pozvání, tak to bude snadné, ale ejhle, snadné to tak nebylo. K hlavě nebo k prezidentu Krymské republiky Sergeji Aksionovi se také vrátíme, protože on také vystoupil na tomto ekonomickém fóru, které se konalo na Jaltě už po čtvrté. Mimochodem, jak dlouho trvá takový let na Krym, protože na Krym neexistuje vlastně přímá linka, musí se letět, jak jsi se zmínil, přes Moskvu do Simferopolu a potom na Jaltu. Tak jak dlouho to vůbec trvá? No, mám takový pocit, že jsme letěli do Moskvy asi 2,5 hodiny z Moskvy do Simferopolu, také zhruba tak. Ještě teda mezi tím došlo k posunu o 1 hodinu, ale nejnamáhavější část cesty byla ta po Krymu, kdy už jsme museli cestovat nějakou dodávkou nebo nějakým tím minibusem. A ta cesta ze Simferopolu, což je letiště, mimochodem krásné letiště, protože z brusu nové, čerstvě postavené, které všichni, kdo tam byli, obdivovali, tak ta cesta na pobřeží, protože Jalta leží na pobřeží Krymu, tak ta byla samozřejmě docela zdlouhavá, únavná. A tím, že to bylo na večer uprostřed týdne, tak ta doprava tam byla, řekněme, taková hustší, takže jsme jeli skoro 2,5 hodiny, nebo možná i 3 hodiny, dokonce senátor Doubrava, který tam byl s námi, tak ten cestoval skoro, no, 3 hodiny určitě, ještě déle než my, protože jsme jeli různými těmi dodávkami, ale bylo to teda také způsobeno tím, že my, jak jsme byli ubytovaní v různých těch hotelích a letoviscích a rezortech, tak v podstatě ten automobil zajížděl ke každému tomu letovisku zvlášť, když nás rozvážel. Jasně. A tam není nějaká jednoduchá cesta mezi těmi hotely, je to takové, jakoby, jsou tam takové křivolaké staré cesty tradiční,
Takže dostat se jakoby od jednoho hotelu k druhému, od kterého, nebo mezi kterými třeba není tak velká vzdálenost, tak je vlastně docela náročné, protože ten řidič nemůže přímo, ale musí se zase vrátit úplně nahoru na tu hlavní cestu a pak zase sjíždět dolů těmi serpentínami a tak dále, takže to samozřejmě protáhlo tu cestu, takže musím říct, že to cestování nám zabralo v podstatě celý jeden den. My jsme na letišti byli někdy v 7, v 8 ráno v Praze a šli jsme na večeři v tom hotelu, když jsme se nějak ubytovali někdy v 10 večer, takže to bylo docela náročné. Jaký vůbec na tebe udělala první dojem Jalta, protože vy jste přiletěli, jak jsi říkal, v noci nebo na večer, takže jste se akorát přesunuli do vašeho letoviska, tedy ráno třeba po rozednění, vypadalo to letovisko, které bylo zajímavé, protože samozřejmě člověk něco pochytil tou cestou z letiště, kdy ještě bylo světlo, mě to připomínalo hodně Řecko, já Řecko mám rád a většinou, když jezdím někam na dovolenou, tak jsou to nějaké řecké ostrovy, protože ta kultura se mě tam líbí a toto mi hodně Řecko připomínalo. Já jsem se pak vlastně až posléze dozvěděl, že ono to vlastně kdysi Řecku patřilo, nebo na Krymu vznikala první osídlení Řecka, takže proto je to tam takové podobné. Ale je pravda, že tím, že jsme přijeli večer, tak jsme neviděli to nejnádhernější z té Jalty, protože to je v podstatě taková velká oblast. Jalta není jenom město jako samo o sobě, ale velká Jalta se označuje vlastně celé to pobřeží, je to něco jako francouzská riviera, takže když cestujete mezi těmi jednotlivými obcemi, které spadají pod tu velkou Jaltu, tak to trvá třeba i hodinu se přesunout z jednoho místa na druhé, takže že ta Jalta je velká. A my, když jsme přijeli v noci v podstatě za tmy, tak jsme jenom slyšeli šumění moře, ale samozřejmě to největší překvapení přišlo ráno, protože počasí bylo teda nádherné, takže ráno svítilo sluníčko a člověk zjistil, že je v podstatě v krásném kusu přírody a moře prostě do dálky čisté, krásná obloha, takže to bylo takové příjemné překvapení, protože to byl duben a takhle jsem se ještě brzo nedostal k moři nikdy. Ale samozřejmě na koupání bylo docela studené ještě. Totiž prý ty hotelové komplexy na východě Ukrajiny od dob sovětských časů dosud neprošly žádnou významnější rekonstrukcí, na rozdíl třeba od objektů v Soči po olympijské premiéře. Tak jak bys popsal ten interiér třeba toho hotelu, ve kterém jste byli ubytovaní? No, já bych trošku polemizoval, ne s tebou, protože to předpokládám, že čteš něco, co se třeba u nás říká v médiích, ale není to pravda. Samozřejmě, že tam jsou stavby, které už jsou třeba za svým zenitem. Já se třeba k tomu, jestli bude čas, taky vrátím, protože jedna ze těch mě zaujala, ale je tam mnoho nových těch hotelových komplexů a ten, ve kterém jsme bydleli s shodou okolností my, tak ten je také v podstatě z brusu nový a samozřejmě ten resort, kde se konala ta konference, což je ohromný komplex, jako ohromná budova, tak ten Mria Resort, ten spa, že jo? Ano, přesně tak, Mria Resort, tak ten je také postavený v podstatě před rokem, před dvěma. Senátor Doubrava, který tam jezdí poměrně často na Krym, tak byl překvapen a neustále opakoval takovou stejnou hlášku. Říkal, že tam na Krymu musí mít několik arbeliných prstenů, protože to, co tam se podařilo, co se tam vybudovalo, co tam vyrostlo za tu dobu krátkou, co tam on nebyl, tak to bylo k neuvěření pro něj. Takže pro mě to nebylo takové překvapení, protože jsem tam byl poprvé, ale ten, kdo to měl možnost porovnávat, tak viděl, že ten Krym prošel jako ohromnou změnou a já si myslím, že naopak se do těch letovisek velice, velice investuje, protože je to na tom vidět, nejen, že vznikají nové hotely, ale evidentně se i ty starší opravují, což ale neznamená, že tam nejsou nějaká místa, která třeba vypadají už nějak staře nebo sešle. Ale i tam měla určitou svoji takovou zvláštní atmosféru, protože my jsme tam objevili úplně kousíček od našeho hotelu takový starší hotel, no starší, on není zas až tak starý, on vznikl v letech 80 až 85, čili on je v podstatě tak starý jako já. A to je teda zajímavá stavba architektonicky, protože patří mezi zhruba 10 takových velice zajímavých, mohutných, brutalistických staveb z betonu. Jinak
tou svojí velikostí, jednak tím tvaroslovím, že to je opravdu takové jakoby monstrum, ale přitom zajímavé. Má to podobu takového skoro létajícího talíře, který jakoby se vznáší a vznáší se nad pobřežím. A zajímavé na tom bylo, že to byl hotel nebo sanatorium, které se dříve jmenovalo Družba a které vzniklo právě ve spolupráci Československa a tehdejšího Sovětského svazu. V podstatě to stavěli Češi, technicky se na tom podíleli Češi, architekti teda byli Rusové, ale do dneška jsou tam nápisy v češtině na různých technických zařízeních a je tam taková památeční deska a v podstatě to vzniklo i pod dojmem úspěchu Vladimíra Remka, takže proto to má takový ten tvar toho letajícího talíře, odkaz na vesmír a tak dále. Tak já jsem nad tím tak jako přemýšlel, protože bylo to trošičku takové zvláštní v tom, že třeba právě můj kamarád Aleksandr Gegalčík, který to chtěl vidět a upozornil mě na tuto stavbu, tak on říkal, že pro některé lidi to vzbuzuje tahle stavba takovou určitou nostalgii po těch časech, kdy se tam jezdili rekreovat lidé v podstatě nejenom ze Sovětského svazu, ale i z těch států, které patřily do té východní sféry. Ale je to teda takhle, ten hotel funguje dosud, takže byl tam nějaký pohyb, ale bylo to také zvláštní, protože vypadalo jako hodně opuštěně. I když bylo vidět, že tam někteří lidé bydlí, tak přece jenom bylo vidět, že už ten hotel má něco za sebou a už to prostě není nějaký ten čtyřhvězdičkový luxus, jak by asi někdo na Krymu očekával. Takže jsou tam vedle sebe stavby úplně z brusu nové, zářící novotou a luxusní, a pak jsou tam takovéto jakoby architektonické skvosty, které ale už dneska bohužel trošičku trpí tím zubem času, který je ohryzal. Mimochodem, napadá mě, jaká je tam třeba situace na Krymu s pokrytím signálu mobilními operátory nebo třeba internet na hotelovém pokoji. Je to standard třeba na Jaltě? Musím říct, že to byla jediná věc, která nás na Krymu zaskočila, nebo možná dvě věci byly. Jedna věc byla, když mě kolega říkal, že si mám sebou vzít nějaká eura nebo spíš dolary, a tak já jsem teda ho uposlechla, pak jsem si trošku rval vlasy, protože dolary vůbec na Krymu nikoho nezajímají. Možná to tak, já nevím, v Moskvě možná na letišti třeba tam se něco za dolary dá koupit, ale já jsem teda jel z dolary, nic jiného jsem neměl. A to byla nepříjemná situace, protože na Krymu nefungují evropské karty vlivem těch sankcí. Aha. To je jedna věc, a nefungují tam evropské SIM karty. Takže vlastně pokud člověk sebou neměl nějaké peníze v hotovosti, tak se dostal do nepříjemné situace, protože normálně by spolehal na to, že v bankomatu si něco vybere, ale ty bankomaty zkrátka nekomunikují s těmi našimi evropskými kartami. A není to proto, že by byl Krym nějak zaostalý, ale je to proto, že Evropská unie se snaží samozřejmě to Rusům co nejvíce nějak znepříjemnit. Ty SIM karty, to je stejný problém. Já jsem většinou, když cestuju do zahraničí, tak jsem nikdy neměl roaming, a tentokrát jsem si řekl, že abych byl trošku v obraze, co se děje, takže si ho zařídím, tak jsem si to slavně všechno domluvil s operátorkou T-Mobile, a když jsem přijel na Krym, tak jsem zjistil, že vůbec tam není signál, a to mám v telefonu dvě různé karty a ani jedna síť nebyla viditelná. Takže jsme samozřejmě tušili, že to je také důsledek těch sankcí proti Rusku, a bylo nám to potvrzeno. V podstatě Rusové s tím nemají problém, protože ty jejich místní sítě fungují, takže oni mají své ruské SIM karty, ale pro člověka, který přijede z Evropy a není na to připraven, tak je to trošku problém. Hmm. Naštěstí na hotelu byla Wi-Fi, takže tam jsem to spojení se světem měl jakoby zajištěné. Já jsem si sebou bral notebook, takže jsem... Myslím, že mají třeba nějaké jiné frekvence než, já nevím, 2,4 nebo 5,4 giga. Byly tam některé věci, které mě třeba nefungovaly. Já nevím, jestli to byla náhoda nebo ne. Já třeba poslouchám hudbu přes Spotify a to tam neběželo, tak jestli také jakoby tahle firma nějak bojkotuje. Jasně. Je to možné, no. Ale jinak proč to říkám, je, že v podstatě to byla jediná věc, jediný jakoby zádrhel, se kterým se člověk tak nějak jakoby setkal, jinak všechno fungovalo. My, když jsme tam přišli na první den konání konference do toho komplexu, tak nás tam odchytil redaktor Sputniku, myslím české pobočky, a on se nás právě v takovém tom prvním interview tak trochu v legraci ptal, jaké jsou naše první dojmy z Krymu, jestli náhodou nemáme pocit, že jsme někde
na okupovaném území v nějakém válečném stavu nebo něco takového, tak to byla samozřejmě nadsázka. Ten Krym je, to člověk vůbec nepozná, že se tam něco děje ve smyslu těch sankcí, protože to hospodářství a Krym jako takový vzkvétá a roste navzdory těm sankcím. To byla taková jedna z důležitých věcí, která tam zaznívala. A druhá, prostě tam funguje zkrátka všechno tak, jak by fungovat mělo, takže tam člověk vůbec jakoby nemá pocit, že by byl někde, kde nemá být. Jo. Samozřejmě, že ukrajinské úřady byly rozezleny, že zase někdo vstoupil na toto území, které pořád oni si myslí, že jim patří. Takže když se zase vrátím k panu senátoru Dubrovovi, který už je tam persona non grata. Byl dokonce se na ten seznam, tuším. Ne? Ano, on se dostal už před lety na ten seznam a dostal se tam ještě, nebo mělo to takovou dohru, on vlastně vzkázal něco Porošenkovi takového, řekněme, lehce... Já jsem to četl. Lehtivého. Zkrátka ho poslal do patřičných míst a Porošenko samozřejmě mu to nějak nemůže zapomenout, takže když se dozvěděl ukrajinský prezident, že tam je pan senátor Doubrava zase letos, tak údajně jako zuřil a scháněli se po něm a tak dále. Takže určitě na tom seznamu ještě bude nějaký čas. Myslím, že právě v souvislosti s těmito seznamy je tam kladený důraz na dostatečnou, řekněme, bezpečnostní situaci, protože ten hotelový komplex, přece jenom ve kterém jste byli ubytováni, byl asi půl hodiny od komplexu, ve kterém se ta konference nebo ekonomické fórum konalo, Maria Resort and Spa. Jak probíhaly tedy ty samotné přesuny třeba z bodu A do bodu B, to znamená z letiště do hotelu, to bylo tou dodávkou z hotelu do toho komplexu, konání fóra. Tak, oni měli nasmlouvanou... Bylo to třeba nějaké ohrožení třeba v rámci bezpečnosti nebo tak? Ne, oni měli nasmlouvané prostě transfery skrze nějakou firmu, která zajišťovala tady pohyb prostě těch jednotlivých účastníků z těch jednotlivých resortů, takže po celou tu dobu, ty tři dny, tam jezdily ty dodávky a ve chvíli, kdy se prostě naplnila, bylo tam třeba tři, čtyři lidi, tak ten řidič jel, oni za to dostali určitě dobře zaplaceno, takže tohle fungovalo perfektně. A z hlediska bezpečnosti tam já jsem si jakoby nevšiml ničeho zvláštního. Samozřejmě u vstupu do toho hotelu, kde se konala ta konference, tak byly bezpečnostní rámy, ale nebylo to o nic jakoby složitější ta procedura, než jsme zvyklí u nás. Ostatně, co jsem se dozvěděl, tak v Rusku je to běžné ve všech nějakých větších řekněme institucích nebo úřadech nebo ve větších budovách veřejných v Rusku, tak jsou ty bezpečnostní rámy úplně normálně, takže to zkrátka nějak k tomu patřilo. A myslím si, že kontrola na letišti, kdy si člověk musí třeba sundat pásek, byla mnohem zevrubnější. Toto bylo opravdu takové spíše symbolické. Tam se nedalo čekat, že by tam v podstatě mohlo k něčemu dojít, protože ti lidé, kteří se sešli na té konferenci, kterých tam bylo zhruba přes 3000, tak ti všichni se označují za přátelé Ruska, takže tam opravdu vládla taková přátelská atmosféra. A nevím, jak obecně na Krymu, jestli tam jakoby pociťují nějaké nebezpečí, jestli se obávají nějakých teroristických útoků, to takhle dalece jsem o tom s nikým nemluvil. Co jsem jenom zaznamenal, tak je to, že možná jsou určité obavy z teroristických útoků ve chvíli, kdy bude otevřen ten Kačský most, protože to je teda ohromné dílo, které posune Krym zase mnohem dál, protože to pevninské Rusko s tímto poloostrovem propojí a podpoří to ještě víc ten turistický ruch. No. A tam, protože je to stavba, která vede několik kilometrů nad mořem, tak tam jako možná jsou nějaké obavy z toho, že by mohli někteří teroristé jako zaútočit na určité prvky této stavby, takže tam určitě budou i nějaká jakoby opatření, aby to nebylo tak snadné. A když jsme u toho mostu, tak mám pocit, že ten most je hotový a že snad právě teď v květnu by se měl slavnostně otevírat. Měla by tam jet nějaká zase delegace z České republiky, jiná sestava lidí, ale zase budou zváni všichni přátelé Ruska, všichni přátelé Krymu, takže bude to velká akce, kde zase delegace z různých zemí tomu budou přítomny.
Ještě před písničkou, kdy se věnujeme takovým těm praktickým věcem, jaká panuje situace na Krymu, jaká panuje situace na Jaltě, než se vydáme právě na ty záležitosti ohledně témat, která byla nadnesena na této ekonomické konferenci nebo ekonomickém fóru jaltském čtvrtém ročníku. Jak vypadalo město mimo ty komplexy? Protože přece jenom je něco jiného vypiplané sterilní prostředí v samotných prostorech a okolí hotelů, rezortů a tak dále. Něco jiného je ten běžný civilní ráz, řekněme, města. Jaký to na tebe učinilo dojem, když jsi se pohyboval mimo? Musím se přiznat, že, a to mě trochu mrzí, že jsme Jaltu jako takovou, jak jsem vysvětlila před chvílí, že je rozdíl mezi Jaltou a Velkou Jaltou, tak tu Jaltu jako město jsme v podstatě neviděli. Tím, že všechno se odehrávalo na okraji nebo v těch hotelových komplexích, které jsou na okraji Jalty, tak a tím, že jsou ty přesuny docela časově náročné, tak nikdy nebyl tam prostor podívat se přímo do města. Já jsem měl takovou představu, že třeba uvidíme tu budovu, kde se konala ta jaltská konference v roce 45. A to nebylo možné, takže to mě trošičku mrzí. Nedokážu na tuhle otázku odpovědět, protože skutečně jsem tu Jaltu nezahlédl, jakoby to historické centrum, ale... Nezahlédl jako z jakých důvodů? Že si nemohl, než jsi neměl čas, nebo z časových důvodů, nebo proč? Nebo že nepustili? No, bylo to z časových důvodů, když ta konference probíhala, tak v podstatě nebyl prostor se tam podívat, jo. To by musel člověk vypustit třeba půlku programu toho dne. Jasně. A musel by se na své náklady třeba dostat, což taky jakoby není úplně levná záležitost, a tím, jak jsem říkal, že mnoho lidí se tam ocitlo v situaci, kdy měli v podstatě trošičku problémy s penězi, kvůli tomu, že jim karty nic nevydávaly a museli se přizpůsobit nějakému rozpočtu, co měli sebou jako za hotovost, tak v podstatě jsme si tam nemohli moc vyskakovat, takže tam samozřejmě bylo možné dojet taxíkem, ale to samozřejmě bylo trošičku jakoby nákladnější, takže to jsme jako vypustili. A když už to bylo potom možné v tom závěru konference, kdy ten třetí den už v podstatě neprobíhal žádný program oficiální, ale byl prostor na nějaké takové pamětihodnosti nebo poznávání, tak tam k mé lítosti spíš organizátoři právě upřednostnili takové to vnitrozemí Krymu, takové nějaké jakoby starší vesnice, takové jako židovsko-tatarské, takovou prostě tu historii starší, a ten výlet se konal tam, takže my jsme neviděli z toho centra historického Jalty v podstatě nic. Ale já se tam určitě budu muset někdy vrátit, protože k tomu bych se ještě chtěl dostat třeba po písničce. My jsme tam v podstatě hledali i vilu Karla Kramáře. Aha. Tak trochu jsme ji našli, ale ještě nám pořád je schovaná, takže tu musíme objevit někdy příště. Ale po písničce třeba se o tom zmíním víc. Jasně. No, po písničce možná už bychom přikročili k těm praktickým tématům, které zazněly právě na tomto ekonomickém fóru. Já bych se tě ještě zeptal před písničkou, kolik vás tam vlastně přijelo z České republiky, přiletělo? Jo, na to jsem myslel celou dobu, co tady povídám, že to chci říci, jakoby na úvod, protože to mně přijde jako informace nejdůležitější. Nás tam bylo všeho všude asi 7. Jo. Nebyla to, tak nezdá se to jakoby početná delegace, ale na to, že z jiných zemí tam bylo třeba mnohem méně lidí z některých třeba evropských zemí, tak si myslím, že ta naše delegace v úzovkách byla taková ta z těch početnějších, a kromě mě a Alexandra Gegalče, kterého jsem už zmiňoval, a kromě senátora Doubravy, tak s námi cestoval ještě Honza Korál z NVO.org, který možná jste zaznamenali také, z toho sdílel některé fotografie, videa a texty. S Brněnským králem, jo? Jo, to byla usmělná historka. A pak ještě senátor Kohlíček, senátor, europoslanec za KSČM, kterého jsem teda ale osobně neviděl, ten cestoval nějak po vlastní ose a účastnil se některých jiných akcí než my. Ono to bylo vůbec tak, že paralelně probíhaly třeba 6-7 seminářů, ta hala byla rozdělená na několik menších sekcí, takže tam si mohl člověk tematicky vybrat, co je mu bližší, a takhle jsme se třeba jakoby míjeli, takže pana europoslance jsme neviděli vůbec, ale z tisku, když jsme pak vždycky se na hotelu dívali, co se píše u nás, tak jsme zjistili, že
česká média samozřejmě tomu věnovala pozornost, že senátor Doubrava a europoslanec Kohlíček radí Krymu, jak obcházet sankce, takže ta návštěva jakoby neušla pozornosti našich médií. A pak ještě teda tam s námi cestoval člověk z biznisu, myslím, že řeknu správně jeho jméno, Jiří Nestával z nějaké obchodní komory, nevím teď přesně z jaké, jak se přesně jmenuje, ale ten tam zastupoval jakoby české průmyslníky nebo obchodníky. Takže nás bylo 6-7. Je pravda, že když jsme se tam potkali s tím novinářem ze Sputniku, tak on nám tvrdil, že tam snad má být Tomio Okamura. Ale podle mě to byl nějaká fake news, protože vůbec jsme ho tam neviděli celé ty 3 dny, což jako by se asi nestalo. On by se tam samozřejmě prezentoval na svém Facebooku a nic takového neproběhlo. Druhá věc je, že jsem se díval na jeho Facebooka a na stránky SPD a nic tam takového nebylo, takže to možná byl nějaký jako šum informační. Takže proto jsme tam byli 6-7 lidí. Povídáme si s Adamem Bartošem, předsedou Národní demokracie, o 4. ročníku Jalského mezinárodního ekonomického fóra. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce pokračujeme dál. Adam Bartoš, předseda Národní demokracie, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Stále ladíte hovory o Klábosnice, od nich vás zdraví Vítek. Povídáme si o 4. ročníku Jalského mezinárodního ekonomického fóra. 4. ročník tedy tohoto Jalského ekonomického fóra byl zahájen v 10 hodin ráno. Témata byla zaměřena jak na rozvoj Krymu, tak i řekněme na širší geopolitické souvislosti. Témata se tu také dotýkala možné cesty sblížení mezi Evropskou unií a Ruskem, o čemž hovořil například člen Rady pro zahraniční obranou politiku Ruska Jevgenij Kožekin. Začněme ale tím Krymem na začátku. Určitě si byl obeznámen se situací Krymu dnes, aktuálně co se týče ekonomické stability, rozvoje infrastruktury, pracovních příležitostí a tak dále. Jak je na tom vlastně Krym dnes po 4 letech odtržení od Ukrajiny? Kdybychom to měli hodnotit čistě na základě toho, co jsi se rozvěděl ty na této konferenci na tomto ekonomickém fóru, plus tvého vlastního pozorování. Tak asi taková nejzajímavější zpráva byla, že hospodářství Krymu roste prostě o 17%, což je jako neuvěřitelné číslo, ze kterého jsou v údivu všichni, kterým jsem to říkal. Oni dokonce nazvali podle toho jeden z těch seminářů tak trošku jako ironicky, jak je možné, že na takovém v úzovkách dalekém západě je možný takový hospodářský růst, o kterém si může nechat zdát Evropa nebo Evropská unie, to už dodávám já, to nebylo v tom oficiálním názvu, ale jak je to možné, že ten jakoby zaostalý Krym podle médií má takový ohromný hospodářský růst. No tak je to samozřejmě možné proto, protože Rusko do něj investuje hodně. Já samozřejmě chápu, že Krym je taková jakoby výkladní skříň a Rusko se snaží tam předvést vše, co umí. A je to území, které historicky vždy Rusku patřilo, takže je tam takový ten zdravý patriotismus, takže chápu, že ohromné množství investic jde právě do Krymu i v souvislosti s tím, že je potřeba tam vybudovat nějakou infrastrukturu, jako třeba to nové letiště, jako třeba ten nový most, takže je to trošičku jakoby nezvyk, není ten růst v Rusku všude samozřejmě, takový na tom Krymu je to trošku specifická situace, ale je to samozřejmě něco, co zkrátka Evropská unie toho těží, kdy dosáhne, takže určitě není na místě se nějak jako posmívat Ruské federaci nebo Krymu, protože když se podíváte do českých médií, tak tam čtete články o tom, jak 4 roky po fúzovkách anexi Krymu je prostě Krym zaostalý a jak tam Rusové pumpují peníze a pořád to není nikde vidět a jak jsou vlastně Ukrajinci nešťastní a ti, co tam hlasovali v referendu pro připojení, jak vlastně jejich naděje byly nějak, jak přišli v ní več a v podstatě nemůže člověk věřit těmto novinářským článkům, protože ta realita je úplně jiná. Ta realita je taková, že ten ekonomický růst je tam enormní a tomu se právě věnoval skoro celý první den té konference, kdy ještě než přišlo na ty geopolitické souvislosti, ty světové, řekněme, tak v podstatě veškerý ten, nebo všechny ty semináře, jak jsem říkal, že jich bylo několik a probíhaly paralelně, tak byly věnovány Krymu. A
ať už z pohledu bankovnictví, nebo z pohledu, já nevím, turistického ruchu, nebo já nevím, dopravní infrastruktury, prostě zkrátka koho co zajímalo, tak si mohl vybrat a dozvěděl se tam spoustu zajímavých informací. Člen Rady pro zahraniční obranou politiku Ruska Evgenij Kožekin dále na tomto ekonomickém fóru prohlásil, že se rychle mění etnická a náboženská nebo řekněme konfesní sestava zemí v Evropě a že evropské národy budou brzy v menšině vůči těm, kdo přijíždí. On také útočil na jakousi morální autoritu Evropy, která upadá, protože v Evropě existují síly, které považují válku za možnost vedení politiky. Na koho tím podle tebe mířil nebo na jaké síly v Evropě podle tebe poukazoval, protože že ta konfrontační politika s ohledem na sankce proti Rusku, které si tu zmínil v první polovině nebo v polovině v prvním vstupu, je zcela zjevná, takže jakým způsobem se tam nesla ta témata ohledně sankcí proti Rusku? Sankce proti Rusku, to tam bylo, řekněme, jedno z hlavních témat, které se linulo jako červená nit všemi těmi příspěvky a všemi těmi bloky a všemi těmi debatami. Abych to trošku přiblížil, byly to moderované debaty, kdy sedělo několik řečníků v takových křeslech a někdo jim dával slovo a oni řekli nějaký příspěvek a pak na sebe reagovali a pak třeba ještě byla možnost z publika položit nějaký dotaz, takže v podstatě tam těch řečníků bylo několik desítek, když se sečtou všechny ty debatní bloky. A skoro v každém druhém příspěvku jakoby zaznívalo to téma těch sankcí, které samozřejmě je pro Rusko bolestivé, to já neřeknu nic nového a ani v tomto ohledu jakoby nezaznělo nic jakoby překvapivého, co bychom nevěděli. To, že to Rusku vadí, že ho to trápí, to je samozřejmě jedna věc, kterou známe a víme, že Rusko navzdory tomu si nějak umí poradit a že mu to paradoxně tak trošku i prospívá, protože ho to nutí, aby bylo samostatné a soběstačné a spoustu věcí si vyrábilo, které třeba dřív si vyrobit nedokázalo. To je taky věc, která je všeobecně známá, že vlastně ty sankce nakonec odnášíme my jako evropské země nebo západ, nebo jak to nazveme. To je samozřejmě taky další věc, která je zřejmá, takže o tom se samozřejmě mluvilo hodně. Ale ta druhá věc, kterou jsi zmínil, ta tam také samozřejmě rezonovala, protože nebylo určitě bez zajímavosti, že ta konference se konala v podstatě, já nevím, týden po tom, co ta situace světová byla velice taková napětá a hrozilo, že dojde k nějakému většímu konfliktu ohledně Sýrie. A nakonec teda to v Sýrii proběhlo, jak to proběhlo, ale já, když jsem odjížděl na Krym, tak jsem si říkal, to bude ještě zajímavé. Jo. Takže samozřejmě i to moje uvažování, když jsem tam tak seděl a poslouchal ty příspěvky a samozřejmě v mysli se člověku honily různé věci, tak to moje uvažování to nějakým způsobem ovlivňovalo a říkal jsem si, jak vlastně Rusové se snaží jít na to tou diplomatickou cestou. A to je samozřejmě v pořádku, to je správně a vlastně celá ta konference měla za cíl ukázat, že za prvé Rusko má mnoho přátel po světě a že když Evropská unie nebo Spojené státy jsou postiženy nějakou rusofobií a Rusko vidí jenom v tom nejhorším světle, takže to není, takže oni nereprezentují celý svět. Naopak tam ti účastníci byli z 5 kontinentů a tuším, že z 71 zemí. Tam byly země, které jsem ani snad v životě nevěděl, že existují a byly tam i prostě země známé. V podstatě snad byste nenatrefili na nějaký stát, který by tam neměl svoji delegaci, jehož zástupci by tam nebyli. Takže se dá říci, že Rusko má přátelé po celém světě. A naopak Rusko se snažilo tou konferencí ukázat, že není v žádné izolaci a že má co promluvat do světového dění, že má právo hájit své zájmy národní, ekonomické. A že to zkrátka není tak, jak by si Západ přál. Jo. To je další takové to sdělení, které tam bylo,
které tam zaznělo, stejně jako tam zaznělo něco, co si už v podobné modifikaci řekl, že v podstatě dnes Rusko hájí ty tradiční evropské hodnoty, které z Evropy pomalu vymizely, které Evropa odhodila, tak je to právě Ruská federace, která tyto hodnoty v dnešní době reprezentuje. Takže to byl další takový zajímavý jakoby aspekt, motiv. Samozřejmě je to věc, kterou také víme, ale zaznívala tam jakoby opakovaně v těch jednotlivých příspěvcích. To je v podstatě potvrzení, že to tak nevnímáme pouze my, ale že je to v podstatě záležitost, která je známá široce po světě. Proti totiž evropským sankcím vůči Rusku se tvrdě vymezil například člen Evropského parlamentu francouzské Front National Nicolas Baye, který také vystoupil na tomto ekonomickém fóru. Jak se region východní Ukrajiny vypořádává s těmito sankcemi proti Rusku, do jehož sféry vlivu spadá, hlásí se k němu, je nějak výrazněji touto afinitou ve směru k Rusku poškozen, nebo to naopak stimuluje lokální trh, řekněme místní ekonomiku, producenty, místní výrobce? Jak na to pohlíželi přednášející řečníci na tomto ekonomickém fóru? Určitě o tom byla řeč, ale jak jsem říkal, tam bylo možné si zvolit různé ty přednášky, takže tohle zrovna třeba nebylo téma, po kterém bych já šel, protože zase jakoby ty ekonomické věci nejsou úplně tím, co mě zajímá, takže na to já nedokážu odpovědět, protože u těchto debat jsem nebyl, ale to, co jsi zmiňoval, ty to bylo zajímavé, tam bylo několik představitelů evropských politických stran, řekněme takových těch euroskeptických, bych se nebál je označit, ať už to byla teda Národní fronta Le Penové, nebo třeba UKIP a další AFD z Německa, takže tam byla taková zajímavá věc, že člověk seděl v tom sále a připadalo mu takové jakoby symbolické, že tam zaznívá tolik příspěvků kritických k Evropské unii, ale ne snad jenom kvůli těm sankcím, ale obecně, že zkrátka tam ti řečníci, kteří byli pozvaní z těch jednotlivých euroskeptických stran západní Evropy, tak tu Evropskou unii tak pranýřovali v těch svých vystoupeních, že jsem si říkal, že těm Evropa palášům musí zvonit v uších, protože oni tam opakovaně hovořili o tom, že by chtěli Evropu svobodných národů samostatných, které mezi sebou obchodují a tak dále, a ne toho molocha, který je představován dnešní Evropskou unii. Takže zase to téma tam zaznívalo opakovaně, že Rusko by chtělo obchodovat svobodně se světem, se Západem, s Evropskou unii, se Spojenými státy, ale je mu v tom bráněno. A samozřejmě, že někde v kuloárech probíhala jednání, jak třeba, jak to obejít, anebo jak na té diplomatické úrovni se s tím vypořádat. Byl tam takový zajímavý moment, kdy Jan Černogurský, který byl jedním z řečníků, tak v podstatě oni dali dohromady takový návrh, řekněme takový nějaký dopis adresovaný Evropské unii, kde navrhují, jak odblokovat tu situaci, jakým způsobem ta situace by se mohla změnit. Ta situace, která vadí jak Rusku, tak samozřejmě, jak jsem říkal, tak to vadí i tomu Západu, ačkoliv se to nechce přiznat, tak jak to udělat, aby se obchodovat konečně mohlo. Takže vymýšleli takový způsob, že by se založila nějaká obchodní společnost a přes ní by to všechno šlo. Já samozřejmě jsem skeptický k tomu, že by něco takového jako prošlo, ale je zajímavé, že jsou takovéto i oficiální snahy. Je z toho vidět, že to Rusy stále pálí, je vidět, že se snaží na té diplomatické úrovni to změnit, ale a tím se dostávám k tomu, co jsem chtěl říct před chvílí a trošku jsem z toho unikl, že já mám takové obavy právě pod vlivem toho, co se dělo ještě nedávno a myslím tím tu Sýrii a tak dále a Donalda Trumpa, který se chová k Rusku úplně jinak než během prezidentské kampaně, tak já mám obavy, že jenom jakoby ta diplomacie a ta ekonomická diplomacie, o které vlastně bylo celé to fórum, takže to asi nestačí, že dneska už tak jak k tomu docházíte ve vašich pořadech s šéfredaktorem AE News, tam je potřeba ze strany Ruska mnohem nějaká silnější a razantnější akce.
A obávám se, že jenom čistě diplomatická řešení a to, co Rusko tady vlastně předvádí několik let a za co jsme mu vděční, protože si myslím, já jsem přesvědčen hluboce o tom, že to odvrátilo válku, že nebýt té politiky Vladimira Putina, tak už dneska svět je úplně někde jinde. No, ale problém, že pokud někdo nikomu uštědří nějaký políček, tak pokud by to udělal Západ, ano, tak by bylo správně, protože tím by odstrašil toho ruského medvěda, ale pokud to též učiní Rusko, tak už je to špatně, protože zvyšuje napětí. Ano, je to tak, ale zároveň si myslím, že by Rusko přece jenom už mělo sáhnout k nějakým jiným opatřením, aby nebylo neustále v roli toho otloukánka. Takže to tak jako by probíhalo hlavou a jde to trošku proti smyslu té konference, která vlastně měla prezentovat toto nejlepší a tu snahu prostě Ruska být za dobře se všemi a se všemi obchodovat a tak dále a ukázat, že tam jsou ohromné možnosti. Ale já se trošku bojím toho, že ta doba se mění tak rychle, že ještě bude potřeba trošku jiné postoje. My jsme tu totiž představili, nebo ty jsi zmínil právě bývalého slovenského premiéra Jána Čordogurského, který tu představil řešení vytvoření obchodní společnosti, přes kterou by právě mohl Západ s Ruskem obchodovat. To je docela zajímavý projekt, vidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Ale rovněž se tu hovořilo o konfliktu mezi Ruskem, Evropskou unií a Spojenými státy americkými. Proti eskalaci vztahů, přilévání oleje do ohně ze strany Evropské unie se vyslovil třeba i člen Europarlamentu za britskou UKIP, kterou si to zmiňoval Bill Terridge. Převládal nějaký názor varianty řešení řečníků na tomto ekonomickém fóru, jak tyto napjaté vztahy vyřešit? Nadnesli tu třeba nějaký výhled na několik let dopředu, do budoucna, jak tyto napjaté vztahy zlepšovat? Jak se k tomu vůbec stavili, k těmto napjatým vztahům? Já jsem tam nezaznamenal, řekněme, jednoduché řešení, kterým by to šlo všechno dát do pořádku, ta složitá situace, která panuje, kterou jsme tady popisovali a kterou popisuješ i ty. Ale obecně chci říct, že na takových fórech nebo na takových akcích, jako jsou tyto konference, tam v zásadě ani jakoby nějaké, řekněme, klíčové nebo překvapivé informace nezaznívají. Tam v tom prostoru, který ten řečník má, který je omezen nějakými zhruba 10 minutami, tam ani nemohou zaznít nějaké úplně konkrétní věci, takže je to spíše takové jakoby obecné povídání. Čímž to nechci nějak snižovat, ale zkrátka konference tohoto typu asi nepřináší úplně nějaké zásadní novinky. Takže měl jsem takový pocit, že to, co tam zaznělo i jakoby k těm geopolitickým věcem, které mě nejvíce zajímaly, tak nebylo, tak to bylo něco, co člověk tak nějak jakoby ví, tuší a je mu nějak jako zřejmé už delší dobu, takže na to asi tam ani podle mě nějaký recept nezazněl. Ale mě třeba zajímaly ty příspěvky, protože v nich se ti jednotliví řečníci, myslím tím příspěvky těch představitelů těch evropských politických stran, které patří, řekněme, k té euroskeptické části, tak oni se tam velice ostře vymezovali proti té rusofobii, která panuje v tamních médiích a v tamní společnosti a u představitelů. Tamních, to myslíš evropských? Ano, v těch konkrétních zemích. Jo, takže když mluvil ten zástupce třeba Velké Británie a popisoval tu situaci, tak říkal, že to, co zažívá Velká Británie, ta vlna rusofobie, to je něco tak překvapivého, tak jakoby velkého, ohromného, co nepamatuje od 50. let, což bylo zajímavé, ale na druhou stranu on říkal, že to je jakoby věc, která je uměle živená médií a to jsem nedořekl právě těmi představiteli nebo tím establishmentem politickým. Jo. Ale ten obyčejný prostý lid, ten nemá vůbec žádný zájem na vyvolávání nějaké eskalace a nějakých konfliktů s Ruskem. Obyčejní Britové jsou proto, aby byly vztahy s Ruskem dobré. Třeba podpora bombardování Sýrie tam byla mizivá. To právě ten řečník tam zdůrazňoval, že je to vlastně všechno takové jakoby uměle vyvolené na tom západě, ale ty jednotlivé národy, ať už je to národ anglický, nebo německý, nebo francouzský, nemají vůbec zájem s Ruskem nějak soupeřit a naopak si přejít ty vztahy dobré. A to zaznívalo v těch příspěvcích v podstatě od všech. Říkal to i ten Francouz, říkal to i zástupce AfD, že vlastně Německo jako německý národ chce mít, a to je zase věc i historicky známá, chce mít dobré vztahy s Ruskem.
ale je to samozřejmě Angela Merkelová a jsou to německá média, která se snaží jakoby házet do toho vedle, když to tak řeknu. Takže asi tohle bych k tomu řekl. To bylo pro mě zajímavé. Ano, ano, právě to. Tady jsme zaznamenali právě také toto vystoupení německého spolkového sněmu Bundestagu za stranu AfD Markuse Frenmayera, kdy spolupráce právě na ose Německo-Rusko vždy znamenalo jaksi stabilitu pro zbytek Evropy. Tak co zaznělo z úst tohoto německého poslance za AfD i třeba v hodnocení politiky Angely Merkelové například? Protože ono je totiž něco jiného, kdy Angela Merkelová, když řeší třeba automobilový průmysl, tak jsou vždy německé národní zájmy na prvním místě, ale jinak se staví jako eurohujerka ostře pro evropské zájmy společně s Emmanuelem Macronem, francouzským prezidentem, i v rámci migrace, kdy prohlásila, že hranice jsou otevřené a pojďte všichni k nám, ten legendární výrok 3. září 2015 z úst Angely Merkelové. To znamená, jak se on v podstatě vyjádřil k tomu všemu. Já jsem rád, Vítku, že mě doplňuješ a že říkáš ta jména, protože moje paměť je taková, že já vůbec nepřipravil jsem si nějaké jakoby poznámky, ze kterých bych si tu paměť osvěžil a ta jména těch jednotlivých řečníků si nepamatuju, takže jsem rád, že to za mě říkáš. Mě tam zaujalo, že on, nebo takhle, já jsem z toho měl takový pocit, že on jakoby mluví za německý národ, který si zvolil stranu jako AfD, čili stranu euroskeptickou do Bundestagu, a tím pádem on má nějaký mandát, nebo respektive část Německa smýšlí jinak, než smýšlí ty jeho oficiální struktury a ta politická reprezentace. A on a v podstatě všichni ti zástupci těch evropských politických stran v podstatě jakoby mluvili za ty své národy a tak jakoby se trošku omlouvali za to, že ta politika těch jejich establishmentů je taková, jaká je. A bylo v tom cítit takové jakoby naštvání na ten stav, že to je vlastně něco, co nikomu neprospívá, co obyčejní lidé spíš vnímají tíživě. A bylo v tom takové nějaké jakoby přání, kéž by se to mohlo změnit a kéž by třeba akce jako je toto k tomu nějak jakoby přispěla. Bylo v tom cítit i takové určité rozčarování, když vlastně ten Němec přijel na Krym a viděl ten ohromný boom stavební. Jasně. Tak říkal, že na to, jak Němci jsou jako pracovitý národ a průmyslově vyspělí a tak dále, tak to byl teda zaskočen tím, jak se ten Krym mění doslova před očima, to říkal, že i na Německo to, na něj jako na Němce to působilo teda impozantně a že skoro, jak to říci, no, záviděl Rusům, protože říkal, že když to srovná s některými stavbami v Německu, které rostou pomalu, tak to skutečně jako se cítil zahamben. To už je to říct, aby mě napadlo, že ty všechny ukrajinské gastarbeitery, které působí u nás, tak by mohli svolat zpátky do Krymu a mohli by pracovat u nich. Ještě jedna věc taková, co mě napadla, která to hezky dokresluje, tam, ačkoliv to teda byl jakoby klidný nějaký resort s lázněmi a tak dále, a člověk by čekal, že tam bude prostě takový jakoby klid a pohodička, tak celou dobu té konference tam probíhal ohromný jakoby stavební ruch, protože neustále ten hotel se nějak jako zveleboval, zušlechťoval, vznikaly nové nějaké stavby, silnice, stezky, cesty kolem, parčíky a tak dále, takže neustále tam jezdili jeřáby, neustále tam jezdili nějaké nákladní automobily, neustále tam někdo se zbíječkou něco rozbíjel a někde zase někdo další něco stavil, takže se tady opravuje ulice, třeba trvá to 2 roky, že? No, na tom bylo krásně vidět, jak opravdu to není jenom něco vycucaného z prstu, že by Rusové chtěli, že by tam mávali nějakými čísly, že to tam jakoby roste a teď jakoby nafukovali jako ve smyslu nějaké propagandy ty čísla, aby to dobře vypadalo, ale opravdu tam to bylo vidět na denním pořádku to bylo a člověk to viděl, když si šel za kouře na terasu, tak prostě viděl, že tam pobíhají dělníci jak někde na mraveniště a prostě roste to tam a jeřáby se tam točily prostě. Takže proto to překvapení toho německého poslance a proto jakoby ta jakoby touha, takový to přání, aby ty vztahy se vrátily do normálu. No.
Kromě Bilateridze, který vystoupil, europoslance Bilateridze, který tu vystoupil za stranu UKIP, tak tu vystoupil také britský bloger a publicista Neil Clark, který se zase vrátil ke spackanému fiasku ohledně kauzy Novičok, který už se tady částečně zmínil. Jakým způsobem se postavil k tomuto tématu, které v posledních týdnech opět rozvířil prezident Miloš Zeman? Jak to on okomentoval? Tak to se přiznám, že nevím, jestli tam byla řeč o Novičoku. Já jsem to teda nezaznamenal. On tam obecně popisoval tu situaci, která dnes je a která je teda... To možná nesprávně shrnul, jo? To spíše moje... Velké... No, možná tam o tom byla řeč. Jo. Já jenom jsem to nezaznamenal, ale on právě mluvil o tom, jaká ta situace dnes ve Velké Británii napětá, jak jsem to říkal před chvílí, že vlastně něco takového nepamatuje. Naposledy prostě v těch 50. letech to bylo takto vyostřené a zase bylo v tom cítit takový nějaký povzdech a smutek nad tím, že to tak je, ačkoliv je to naprosto nepřirozené a tomu britskému národu to vůbec jako nedělá dobře. Takže ty jeho komentáře, který mi nějak glosoval ta vystoupení těch řečníků, ty byly jakoby zajímavé. Ale jestli tam byla řeč o Novičoku, to se přiznám, že jsem nezaznamenal. Mimochodem, dále, kdo tu vystoupil, tak třeba i syrský ministr ekonomiky a zahraničního obchodu. Ty jsi říkal, že ta jména tady za tebe říkám, ale já se ho teďka opravdu nepamatuju, takže může sloužit, to je hodně složitý jméno. Tak co on pronesl ve svém projevu ve směru k Západu, který se v podstatě vměšuje do vnitřních záležitostí Sýrie, protože opravdu těch lidí, když tady se snažíme nějakým způsobem vypíchnout ty nejzásadnější projevy, tak Sýrie, Velká Británie, Francie, Německo i Afrika, Čína, Říše středu. Jo, to znamená, že těch lidí tady bylo skutečně nespočet, určitě tam byl i někdo třeba ze Spojených států amerických, náhodou zaznamenal se někoho takového, než se vrátíme k týdské Sýrii. Já myslím jména, myslím jako konkrétní třeba frakce, hnutí. No. Tam byly. Teď mě to nespíná, jo, ale vím, že tam určitě byly, tam byla taková zajímavá věc, když vlastně to v sobotu končilo, ta oficiální část, tak pod záštitou šéfa Krymu se konal takový gala večer, který jehož jakoby hlavní náplní byla taková, jakoby, my bychom řekli kulturní vložka, ale byla to taková série různých vystoupení uměleckých. A bylo to takové jakoby rozloučení a poděkování všem těm, co přijeli a ten moderátor tam vlastně jmenovitě vypočítával všechny země, všechny státy, které tam byly zastoupeny, ať už nějakou početnější delegací nebo třeba nějakými jednotlivci. Uh-huh. A u každého toho státu byla promítána jeho vlajka, takže tam vím, že opravdu jakýkoliv stát, na který si vzpomeneš, tak ten tam skutečně byl a každému státu bylo jakoby zatleskáno a to i těm, kde by to třeba člověk tolik nečekal. Takže tam opravdu bylo vidět, že Rusové nemají žádné nepřátelství vůči žádné zemi. A Česká republika, ta samozřejmě byla až někdy na konci, protože podle ruská abecedy Č je až ke konci, takže tam jsme si na ní museli počkat. Ale zpátky k té otázce, to vystoupení těch zástupců Sýrie bylo zajímavé, oni taky měli i takový luxus, že v podstatě hodně přetahovali, protože tam byla ta doba toho vystoupení hodně omezená a člověk mohl mluvit tak nějakých pět minut. Sedm a to už tam na něj trošku ten moderátor nějakými posunky ukazoval, že by to mohl pomalu nějak ukončovat, když to teda ten syrský zástupce, ten měl takový docela dlouhý referát, zhruba 15-minutový a popisoval tam teda, jak s čím vším teda se Sýrie kvůli Západu musí potýkat a z toho bylo teda patrné, že ta situace je tam jako těžká. A z toho, jaký prostor tam dostal, jak mu bylo tleskáno, tak bylo naopak i vidět, jak Rusko samozřejmě Sýrii i na té diplomatické úrovni fandí. A protože to bylo právě po tom útoku Spojených států, tak o to bylo takové jakoby srdečnější. Takže zástupci Sýrie tam měli opravdu takové speciální postavení,
Dokonce tam byli i zástupci různých, já nevím, jestli to nazvat neziskových organizací, ale takových, proti kterým bychom asi nic neměli, které se snaží Sýrii znovu nějak vybudovat a tu poničenou infrastrukturu tam dát do pořádku a snažili se tam sehnat nějaké sponzory a dárce, kteří by přispívali na to, aby se podařilo Sýrii zase nějakým způsobem obnovit, když už jí teda Západ tak to zničil a tak to rozbombardoval. Takže to bylo zajímavé. Povídáme si s Adamem Bartošem, předsedou Národní demokracie, o čtvrtém ročníku Jalského mezinárodního ekonomického fóra. Po hudební pauze vstoupíme do poslední části našeho pořadu. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Adam Bartoš, předseda Národní demokracie, naším dnešním hostem. Povídáme si o čtvrtém ročníku Jalského mezinárodního ekonomického fóra. A my se vrátíme potom zpět tedy na Krym v rámci těch geopolitických záležitostí souvislostí, které jsme řešili v druhé části našeho rozhovoru. Na tomto ekonomickém fóru totiž vystoupil prezident Krymské republiky samozřejmě, Sergej Aksionov. Jaké základní ekonomické výzvy tu definoval? Co je třeba zlepšovat, na co je třeba se zaměřit, kde by měl Krym hledat základní deficity, nedostatky? Hovořil Sergej Aksionov o nějakých problémech, kterým musí dnešní Krym čelit. Jaké to třeba jsou? On to uváděl celé, zahajoval tu konferenci, v podstatě každý ten den tam on několikrát řečnil, potom, když paralelně s tím probíhalo ještě setkání přátel Krymu, tak tam také řečnil, pak prostě měl setkání s novináři, tam zase řečnil, pak na tom gala večeru řečnil a tak dále, takže on tam jakoby mnohokrát vystupoval s takovými spíše jakoby obecnými jakoby tezemi, takže z toho se přiznám, že jsem si nic nezapamatoval. Jasně, ale chtěl jsem se dodat právě ohledně té konference, abych tomu správně rozuměl, takže paralelně probíhalo až 7-8 přednášek moderovaných debat. A jakých tematických přednášek jsi se tedy účastnil ty? Spíše jsi byl orientovan teda na tu geopolitiku, řekněme. Jo, já jsem se těšil spíš právě na ty geopolitické záležitosti. Pak jsme teda si vyslechli také jednu debatu, která se týkala fake news, což bylo jakoby zajímavé, protože člověk má pocit, že fake news to je jenom jakoby tady u nás ze strany Ruska, jak nám média říkají, ano, že Rusové a ty rusofilní servery nám tady šíří nějaké dezinformace, ale bylo velké jako překvapení zjistit, že Rusové mají také problémy s fake news, takže to bylo určitě zajímavé téma a přiznám se, že první přednášku jsem si vybral podle názvu, protože jsem právě v ní čekal něco takového geopoliticky zaměřeného, protože se to jmenovalo snad Budoucnost začíná dnes nebo něco takového. A nakonec se z toho vyklubala taková velice odborná přednáška o bankovnictví na Krymu, o tom, jak jednotlivé ruské banky kolik investují a kolik dali úvěru a tak dále, což by je teda téma, které mě zase až tolik nezajímalo. Takže když se ptal, které jsem si vybíral, tak ono to bylo někdy komplikované, protože pak ještě třeba zase bylo téma, které jsme se i s Honzou Korálem jsme si řekli, no tohle bychom rádi slyšeli, ale to zase bylo úplně někde v jiné části, ne ani toho komplexu hotelového, ale úplně mimo ten Mria Resort. Bylo to, jak jsem zjistil, až posléze, pak mě to došlo zpětně, tak to bylo skutečně v té budově, kde byla ta Jalská konference v roce 1945. Tady probíhaly některé ty debaty, asi takové, jako řekněme, trošku na té vyšší úrovni, protože tam třeba právě byl ten Jan Černogurský a tam oni sestavovali takové to memorandum, ten návrh, který pak četli, takže to bylo trošku stranou toho dění a proto jsem pochopil, že i symbolicky se to konalo v té budově, kde se tehdy sešli ti představitelé velmocí. A my, když jsme teda chtěli se na to podívat, protože to zrovna by nás zajímalo, tak nám bylo řečeno, že to bychom si museli vzít taxíka, jet asi skoro hodinu právě směrem někam k Jaltě, takže to jsme třeba tohle nestihli. Ale co jsme stihli, tak bylo to setkání přátel Krymu, to určitě bych ještě chtěl tady říci, protože to je zajímavé. To je taková iniciativa, která vznikla na loňském ekonomickém fóru v Jaltě. Když říkám, že to je čtvrtý ročník, tak mě říkal kolega Aleksandr, že to je zajímavé tím, že letos bylo dvakrát více účastníků té konference než loni.
Takže má to nějakou vzestupnou tendenci, ta prestiž této akce. Ale loni tam právě vznikl takový nápad, že by se mohl založit spolek nebo taková iniciativa. Ono to má v každé zemi různé způsoby provedení. Někde to je uznané státem, někde je to neoficiální spolek. Zkrátka Přátelé Krymu, a tomuto tématu byl věnován takový speciální blog, a to probíhalo v podstatě paralelně, nebo bylo to součástí toho ekonomického fóra. A myšlenka toho je taková, že by ve všech těch spřátelených zemích, nebo v podstatě ve všech těch zemích, odkud pocházejí ty jednotlivé delegace, takže by mohly, někde už vznikly a někde se to plánuje, že by mohly vznikat spolky Přátel Krymu, takže tam zase bylo, já nevím, 20 řečníků, každý měl 3 minuty, aby něco řekl, takže zase tam toho nezaznělo tak moc, protože člověk má čas akorát říct pár takových nějakých úvodních vět a zase musí ten mikrofon předat nějakému dalšímu řečníkovi, ale zkrátka myslím si, že tam byly položeny základy k tomu, aby vznikla česká pobočka Přátel Krymu, což určitě bude teď úkol před námi, nemyslím přede mnou, protože co jsem se dozvěděl, tak některé mé politické kolegy trošku popuzuje, že jsem byl tam spolu s nimi, vzhledem k tomu, jakou mám mediální pověst, ale určitě Národní demokracie by se toho nějakým způsobem chtěla by se na tom podílet, a když to nebudu já, tak to bude někdo jiný za Národní demokracii, kdo by byl v podstatě u zrodu té české pobočky, takže určitě pan senátor Doubrava nebo někdo z těch lidí, kteří na tom Krymu byli buď teď nebo loni, nebo tam jezdí opakovaně, tak oni budou stát u zrodu té české pobočky, která nejspíše nebude mít žádnou právní formu, bude to spíš takové jakoby nezávislé sdružení. A my jako Národní demokracie to samozřejmě podporujeme velice. A ještě musím říct takovou zajímavou věc, kterou jsem neřekl na úvod, ačkoliv by se to hodilo, tak pro nás je otázka Krymu taková jakoby i trochu srdeční záležitost, protože nejenom, že Národní demokracie vždy od svého začátku, teď myslím od roku 2014, kdy vznikla, tak měla sympatie k Rusku, protože v té době zrovna, kdy jsme vznikali, tak probíhal ten puč na Ukrajině. A my jsme se tehdy stavili samozřejmě na stranu toho Viktora Janukoviče a posléze na stranu Vladimíra Putina, když Ruská federace podnikala ty diplomatické kroky, které podnikala. Ale je to v podstatě i nějakém, jakoby, jak to říci, Národní demokracie to dostala do vínku už od svého zakladatele Karla Kramáře, který byl velký milovník Ruska. Ale to je na tomto zajímavé, že on byl také velký milovník Krymu, protože na Krymu se oženil, na Krymu si vzal svoji ruskou ženu Naděždu, na Krymu strávili po svatbě líbánky a na Krymu měli sídlo, na Krymu postavili vlastně vilu, ve které až do roku 1914, než začala válka a po válce ta vila byla bolševiky zabrána, tak oni tam trávili letní měsíce, takže jet na Krym, to bylo pro mě takové trošku symbolické, patří to k té naší straně, a kdyby Karel Kramář žil, tak určitě by dnes byl v tom spolku Přátel Krymu. Takže to bych jenom doplnil, že tam jeden blok byl věnován tomu, aby se sešli tito lidé z různých zemí, kteří podporují tu myšlenku a kteří mají radost toho, že se Krym zase vrátil tam kam odekživa patřil. To je takové symbolické. Jak to bylo řešeno s překladem? Přece jenom s plynou ruštinou je tu problém. Navíc konference byla s mezinárodními řečníky, s mnoha mezinárodními řečníky, čili těch jazyků se tam vystřídal nespočet, čili jak to bylo řešeno právě s překlady? Každý anglicky také přece jenom neumí. Bylo to tlumočeno do několika jazyků, já jsem to teda poslouchal v angličtině, ale překládalo se i z francouzštiny, protože ten Francouz mluvil samozřejmě francouzsky a zástupci z Německa, z Rakouska, ti mluvili německy, takže tam bylo několik překladatelů, tlumočníků, kteří se střídali, takže ten servis byl dokonalý, takže i já, který teda k mému neštěstí neumím rusky, protože jsem ročník, který už těsně nezažil ani ten jeden rok ruštiny na škole základní. Jsi jako já, že jo? Nějaký, já nevím, ty jsi 80. kolikátej, druhý, třetí. 80, my už jsme začali mít němčinu a tak dále, takže no, já znám rusky asi 3 slova.
A to samozřejmě, to by bylo trošku jako odvážné jet do Ruska na konferenci, kdyby nebyla tlumočena, takže já jsem ji teda bohužel musel poslouchat v angličtině, ačkoliv teda by se hodilo, abych jako Slovan rusky rozuměl, ale tak dalece ještě jsem se nedostal, abych se nějak dokopal a začal se učit ruský jazyk, když by to bylo asi záhodno. Ačkoliv jsme označovaní jako vysocí rusofilové, tak rusky neumíme, to už taky o ničem vypovídá. Nicméně, co ti účast na těchto konferencích v Jaltě přinesla, jak ti rozšířila obzory? Přece jenom máme nějaké vžité představy, stereotypy, které člověk chtě nechtě získá, ať už na základě mediálního obrazu nebo jinými kanály. Zaznamenali jsme četné boje třeba v rámci obsazování pozic nejenom Jalty, ale třeba Mariupol, vys ten Ilovajský kotel, že člověk může lehce nabít dojmu, že se jedná o rozbombardovanou oblast, kterou teprve čekají nějaké obří rekonstrukce, opravy, rozsáhlé opravy budov, infrastruktury, silnice. Prostě, že je Jalta velmi poznamenaná stopami války. Je to pravda tedy, pokud bychom to měli shrnout? Ne, rozhodně ne. A není to proto, že bych zrovna jako byl ubytován v tom hotelu, který byl jako krásný. To určitě ne. Stejně tak jako netvrdím, že je všechno na Krymu úplně jakoby nové. I na Krymu člověk prostě vidí takové ty věci, které třeba zná z Řecka. I když má to jiný důvod než v Řecku, že jsou tam prostě budovy rozestavěné, nedostavěné, ono to vypadá jako, že někdo začal a špatně si to spočítal a nedokončil tu stavbu, že to má třeba jenom první patro, je to prostě vybetonované a pak už nic. Takže ono to tak jako působí zvláštně. Ono je to v těch středomořských státech jako obvyklé, ale v každé té zemi to má jiné příčiny. Někde to je proto, že oni prostě staví postupně, kolaudují prostě jedno patro, když mají peníze, tak postaví další patro a tak dále. Takže to, co jsem třeba viděl v Řecku a byl jsem z toho v šoku, protože tam zkrátka takových budov jsou mraky zestavěných, ale zároveň vyhlížejících opuštěně, tak i tohle jakoby na Krymu bylo vidět a samozřejmě, že tam jezdili nějaký i starý žiguliky a takový prostě jako věci, které patří už do té minulé éry, ale to bylo spíš jako výjimečně a nebylo to nějak jakoby překvapivé nebo rušivé. Naopak člověk měl z toho Krymu pocit, že to je opravdu krásná přímořská oblast, která ne nadarmo prostě byla už za Sovětského svazu v podstatě nejžádanějším rekreačním střediskem, kam se jezdili rekreovat, kam jezdili odpočívat v podstatě všichni ze Sovětského svazu. A dneska to není jinak. Ten Krym, krom toho, že má teda nádhernou přírodu, tak je prostě v podstatě na ten turismus připraven a láká Rusy, akorát, že je teda tam problém s tím spojením, čemuž mělo na pomoci to nové letiště, to určitě napomohlo a ten problém by hlavně měl vyřešit teď ten nový Kerčský most, takže se očekává a trošičku jsou z toho na Krymu nesví, myslím tím ti obyvatelé, ti Krymčané jako ti domorodí, protože se obávají samozřejmě toho přílivu turistů, který z Ruska nastane, protože je evidentní, že ve chvíli, kdy propojíte to pevninské Rusko s Krymem a bude to otázka ne nějakých hodin letu, ale prostě rychle se člověk bude moci dostat pohodlně autem až tam, tak to samozřejmě ten turistický ruch pozvene tak moc, že samozřejmě ti lidé, kteří jsou tam zvyklí na to, jak to tam chodí teď, tak se toho možná trošičku obávají, ale to určitě bude samozřejmě zase k prospěchu té země. Takže nepoznali byste, že jste na území, o kterém se v médiích říká, že je anektováno Ruskem, je to tam opravdu jakoby nádherné, je to tam krásné. A pro mě to byl příjemný zážitek a byl pro mě příjemný i z toho důvodu, že jakoby o Krymu člověk slyší různě i z historie. Sem člověku vybavují různé věci, nejenom ta zmiňovaná Jaltská konference v roce 45, ale s Krymem je spojeno spousta jakoby historických okamžiků. Ať už je to třeba
I třeba ta česká historie je spojená s Krymem, jo? Já nevím, Klement Gottwald jel za Stalinem na Krym a zrovna tam probírali nějaké důležité věci. Já jsem se ptal, jestli Stalin měl nějakou daču na Krymu, nikdo nevěděl, takže tohle ještě věc, kterou musím zjistit, jak to bylo. Ale ta Kramářova vila, ta je zajímavá. Jestli mě ještě dáš chvilinku, tak pak bych určitě něco o ní řekl. Ona dokonce je tak hezká, i když teda samozřejmě ona byla zabavena bolševiky a pak sloužila úplně jiným účelům, ale protože Kramář si stavil sídla jako honosná, tak ona dokonce i dnes, nebo v nedávné minulosti sloužila jako k reprezentačním jako účelům, že když třeba přijímali nějakou zahraniční návštěvu významnou v Rusku nebo na Krymu a chtěli ji prostě někde přijmout v nějakých prostorách pěkných, tak údajně to mělo být v té Kramářově vile, takže Kramář určitě věděl, proč si vybral Krym, protože tam je krásně. On měl dokonce tu vilu, že u moře, takže měl svůj pláž a mnoho jakoby významných lidí českých vlastenců ho tam navštěvovalo v těch letních měsících. Ale Krym samozřejmě, když se řekne Krym, tak si člověk vybaví i věci jakoby z dávné minulosti. Třeba pro mě bylo zajímavé zjištění, že Konstantina Metoděj podnikli misi na Krym. Ano. Nebo třeba zajímavá věc je, že to Chazarské království, o kterém se mluví často, jakoby ta říše Chazarů, kteří přijali židovství, tak i Krym byl jakoby jeho součástí a na Krymu vlastně jsou tam jakoby bohaté stopy po životě židovské komunity. Možná i z toho důvodu měly sionistické organizace po válce, teď nevím, jestli to říkám správně, po válce měly v úmyslu, aby vlastně z Krymu vznikla jakoby židovský stát v podstatě, když ještě nebylo jasné, že bude židovský stát v Izraeli, tak jedna ta úvaha šla tím směrem, že by na Krymu mohli Židé dostat nějakou autonomii. Takže to určitě dáno tím, že ten Krym je jakoby hezký, ale i tím, že tam jakoby to židovské osídlení je jakoby historicky dáno už dlouhodobě. A to je taky samozřejmě zajímavá věc. A teď ještě něco mě tam svitlo v hlavě, ale už jsem to zapomněl. Takže je to spojeno jakoby s takovými důležitými milníky. Ostatně to už jsem taky zmiňoval, že vlastně to území původně tady vznikala jakoby řecká střediska, řecká města, Argonauti například. To je taky věc, která je spojena s Krymem, takže v podstatě ve všech těch dějinných periodách ten Krym nějakou roli zajímavou hrál. Je tohle z tvé strany účast na tomto diskuzním fóru, je tohle zkušenost ojedinělá tvoje, nebo plánuješ v budoucnu účast na podobně koncipovaných konferencích právě na východě Ukrajiny na Jaltě? Určitě to pro mě bylo jako do této doby ojedinělá. Já jsem takovou věc nezažil, ale tím nechci říct, že bych nebyl v Rusku. Já jsem třeba byl v Moskvě, ještě když jsem byl novinář, tak s prezidentem Klausem, takže jsem Rusko jakoby už zažil, ale tohle pro mě byl zážitek jako samozřejmě nový a samozřejmě příjemný. A jestli se bude opakovat, tak já budu jenom rád. Já si myslím, že ono to tak funguje, že když už se tam člověk jakoby ten jeho kontakt někde objeví v nějaké databázi, tak pak už jakoby ta pozvání třeba chodí častěji, takže já nechci předjímat, co bude, ale myslím si, že to určitě i mě a jakoby národní demokracii pomohlo navázat nějaké nové kontakty. Ostatně trošičku paradoxně, člověk musí třeba až na Krym, aby zjistil, že jsou třeba nějací kolegové z Polska, se kterými může konečně najít společnou řeč, protože třeba národní demokracie dlouhodobě hledá nějaké partnery v Polsku, myslím tím politickou stranu. A tam jsem konečně potkal nějaké zástupce nějaké polské strany a tak dále, takže to pomohlo samozřejmě nám i v tomto smyslu, že člověk naváže nějaké nové kontakty a ono to tak asi i funguje, protože teď už mě zase přistálo do mailu nějaké pozvání od zase jiné politické strany, ale zase na nějakou konferenci do Moskvy, zase mírovou konferenci. Tady je na tom vidět, jak vlastně Rusové, jak jim hodně jde o ten mír a tak dále. To, co je třeba u nás vysmíváno,
ale zkrátka oni mají takovou povahu. Jo. Asi je to ta slovanská povaha a ještě když už teda tak jako filozofu, tak já jsem si říkal, když jsem tak nad tím vším přemýšlel, snažil jsem se shrnout ty své nějak jakoby úvahy, tak já jsem si říkal, že když teda Ukrajinci potažmo Spojené státy tak trošku jakoby brečí nad tím, že o ten Krym přišli a že by vlastně ten Krym měl patřit tomu západu a on patří teda východu, tak já si myslím, že to je dobře i z hlediska takové nějaké spravedlnosti dějné, protože krom toho, že teda byl vždycky ruský, tak si myslím, že by měl i patřit opravdu tomu, kdo nějak reprezentuje ty hodnoty této naší civilizace. Jestli jsem tady říkal před chvílí, že tam vlastně ta civilizace vznikala, ta helenská, tak si myslím, že by tenhle krásný kus země měl patřit opravdu někomu, kdo reprezentuje ty tradiční evropské klasické hodnoty. A to není bohužel dnešní Západ, no, jak samozřejmě dobře víme, protože Západ se nám mění před očima, ale je to Rusko, takže já si myslím, že i ono má i takový, jakoby řekněme, filozoficko-morální právo, aby tohle území mu patřilo. Takže to je taková jedna věc, kterou jsem si tam tak nějak jako uvědomil. Já se tě jenom nakonec zeptám, Adame, ještě bychom měli totiž upřesnit pro rýpaly, kteří hned začnou určitě spekulovat nad tím, kdo ti tu nákladnou cestu zaplatil, tak kdo ti tu cestu na Krym, včetně ubytování, zaplatil? No, tak zaplatila tu ruská strana, já se tím nějak netajím, oni samozřejmě nejenom poslali to pozvání, ale nabídli velkoryse i to, že ty náklady vlastně uhradí, takže já jsem si platil jenom vízum. A to, co tam člověk jakoby utratil běžně, že jo? Ale jakoby cestu a ubytování, to samozřejmě není ani v mých finančních silách, ani v silách národní demokracie, takže to samozřejmě bylo jakoby příjemné, že člověk nemusel řešit tyto věci a mohl se tam dostat, protože normálně by se tam jako asi dostat nemohl za daných podmínek, takže já tím se jakoby nějak netajím. Tak tady vidíme, jakým způsobem Rusko pracuje, nevymezuje se vůči v podstatě nikomu, ať jde o politické zaměření, náboženské vyznání, odlišné pojetí vlády, názory na různé otázky, kdy tady máme velkou roztříštěnost, vysokou roztříštěnost, mediální, řekněme, izolaci skupin lidí, kteří nesouhlasí nebo kteří se vymezují proti základním otázkám, na které stojí v rámci třeba imigrace, bezpečnosti a dalších záležitostí ohledně politiky. Rusko je prezentované sice jako diktátor, který eliminuje názorové proudy a platformy, které se od jeho pojetí jaksi odklání nebo liší. Ale tady jednoznačně vidíme podle skladby těch zemí, které se účastnily na tomto ekonomickém fóru, že je to přesně opakem a vidíme, kdo tedy vyznává onu konfrontační politiku, vylučování kohokoliv z veřejné diskuze, z mainstreamu a tak dále. Ano, teď mě vlastně pomohl vzpomenout na to, co jsem chtěl říci. Tam opravdu byla taková všeho chuť těch různých lidí, různých ras, různých i náboženských vyznání, různých politických přesvědčení. Já nevím, někdo by mohl třeba mít dojem z toho, co jsem říkal, protože jsem se věnoval třeba hlavně v tomu, co tam říkali ti představitelé těch euroskeptických stran, protože mě to je blízké, jakožto předsedovi národní demokracie. Ale není to tak, aby zase nějací zlí jazykové říkali, že se tam prostě sjeli nějací extremisté do Ruska, do Jalty. Ne. Tam opravdu byli zástupci všech možných jakoby názorových proudů politických, ale prostě ti, kteří necítí nějakou nenávist vůči Rusku, ale můžou to být euroskeptici, můžou to být konzervativci, můžou to být třeba i socialisté, tam prostě bylo mnoho delegací z různých, já nevím, afrických zemí, nebo řekli bychom třeba rozvojových zemí, které asi třeba jsou víc levicově zaměřené, než mě by se třeba líbilo, takže já bych asi třeba s nimi nenašel společnou řeč v nějakých věcech ideových, ale ve vztahu k Rusku máme stejné názory a v tomto to bylo jakoby zajímavé, že opravdu tam nikdo jakoby neřešil, kdo je kdo a jestli prostě s tímhle se budu bavit, nebudu bavit, tam bylo prostě spousta, já nevím, černochů, spousta lidí v takových prostě nějakých tradičních hábitech,
Takže bylo to takové, jakoby, když to řeknu ve škole, multikulturní, ale v tom správném slova. A nikomu se to nenutilo v podstatě. Kde, přesně tak, kde to není jakoby nějaký mustr a teď musíme všichni být multikulturní, ale jasně, to, v tom smyslu, co je pro Rusko typické. A k tomu se ještě dostanu za chvilinku, že oni respektují v podstatě všechny jakoby možné civilizační okruhy a nikoho se nesnaží, já nevím, přimět k tomu, aby uznával nějaké liberální hodnoty, demokratické a tak dále, na to, aby to vyvážili někam, takže tam opravdu přistupují s pokorou k těm lidem. A to je vlastně něco, co jsem chtěl říct, že to je na tom Krymu vidět, že tam skutečně i historicky žili jakoby představitelé všech těch tří hlavních náboženství, krom toho, že Rusko je ortodoxní a krom toho, že tam je jakoby ta židovská komunita už od dlouhých dob, jak jsem o tom mluvil, tak samozřejmě na Krym vždycky patřili Tataři, takže jsou tady i lidé muslimského vyznání, což bylo vidět třeba na tom, že v těch různých obcích, které jsme míjeli, tak kromě kostelů pravoslavných byly mešity, nebo že na tom novém letišti v Simferopolu byla vedle kaple na letišti byla i modlitebna jako pro lidi muslimského vyznání, ale je to takového něco jakoby přirozeného, co je úplně jiné než v Evropě. Jo. Oni, ta jednotlivá náboženství tady žijí vedle sebe, vzájemně se nějak jako respektují, tolerují, to je vlastně to, proč to v Rusku funguje, ačkoliv je to ohromný, skoro bychom mohli říct, nějaký jakoby multietnický celek, takový tavící kotlík, ale na rozdíl od západu tady to funguje, protože tady se ty jednotlivé civilizace neurážejí, nebo ty náboženské proudy se vzájemně respektují, takže to člověka nějak jakoby nepohoršovalo a naopak si myslím, že tudy jakoby vede cesta, jo? Že Rusko v tomhle je mnohem, mnohem dál a umí tyhle věci řešit, kdežto západ ten si s tím rady neví a evidentně ještě dlouhou dobu si s tím asi rady vědět nebude. No. Toto jsou poslední slova, řekněme poselství, message, které nám adresoval Adam Bartoš a v podstatě to i bychom si měli odnést z konání této jaltské čtvrtého ročníku jaltského mezinárodního ekonomického fóra. Naším hostem byl Adam Bartoš, předseda Národní demokracie, se kterým jsme si právě o tomto čtvrtém ročníku jaltského mezinárodního ekonomického fóra povídali. Adame, já ti moc děkuji za tvé postřehy, že jsi nás obeznámil i s průběhem této konference fóra a my se budeme těšit na shledání u nás svobodné vysílači příště. Vítku, já děkuji moc za pozvání. Snad to moje povídání nebylo nudné, snad si z toho někdo něco odnesl. A já jenom zakončím tím, že řeknu, že bych si přál možná se ještě vrátit na ten Krym, protože jedna věc teda, kterou jsem zmiňoval, že řeknu, tak se k ní takhle na závěr vrátím. Jedna věc tam je nevyřešená a sice my jsme pořád nenašli tu Kramářovu vilu. A takže to zůstává jako úkol pro nás národní demokraty to přesně zjistit, protože my jsme zjistili posléze, že skutečně ta Kramářova vila je nedaleko toho našeho hotelu. Já když jsem tam jel, tak jsem věděl, že Kramář měl na Krymu vilu, která se jmenuje Barbo, ale nikdo nevěděl, v kterém městě. A dokonce i v průběhu, když jsem se ptal, tak jsme to nedokázali zjistit, ale právě kolega Aleksandr, který tam zůstal ještě po té konferenci týden, tak mu to začalo vrtat v hlavě a začal se vyptávat a zjistil, že je to skutečně v nějaké obci dnes už zaniklé. A zjistil, že v té vile, která pak sloužila jako nějaké sanatorium, tak dnes jsou v podstatě nějaké bezpečnostní složky ruské, řekněme na úrovni, já nevím, ochrany nějakých státních činitelů. Prostě zkrátka patří to pod armádu, takže ta vila není přístupná, není ani z dálky viditelná, že by jí bylo možné vyfotografovat, natož se k ní dostat, protože vás i hned zastaví nějaký uniformovaný policista nebo voják. Takže ta Kramářová vila má takovéhle zajímavé osudy a ještě dnes slouží takovýmto účelům a my se pokusíme někdy příště se tam k ní dostat, vyjednat si to, když jsme přátelé Krymu a máme tam ty vztahy dobré, tak se třeba podaří se dostat přímo do té vily, protože mě by to zajímalo, když už jsem tam byl a takový kousíček, tak tohle určitě si nenechám příště ujít. Takže děkuji ještě jednou moc za pozvání a přeju hezký večer všem posluchačům Svobodného vysílače.
To byl Adam Bartoš, předseda Národní demokracie. My vám, vážení posluchači, děkujeme tak za pozornost. Mějte se všichni krásně. Přeju vám hezký, příjemný poslech dalších pořadů na Svobodném vysílači. Tento i ostatní pořad i minulá vydání můžete najít nejenom na kanále YouTube, ale i v našem archivu na svobodný-vysílač.cz na naší webové stránce. To bylo vše pro dnešní večer a těším se na slyšenou příště. Od mikrofonu vás zdraví Vítek.